Zdravím všechny Minecraftáky, tady je Vis Overcraft a dnes jsme tady u našeho prvního dílu singleplayeru, něco jako let's play. A rozhodl jsem se hned první díl natočit s modem, nevidíte, Optifine, vidíte, Buildcraft, Powerboard, pak Industrial Craft a Buildcraft jsem říkal a to je jedno, Optifine, tak tady ty mody. A prostě tady si budeme točit, takže si založíme nový svět, bude se jmenovat Overcraft, a tady dáme takhle, a vytvořit nový svět. Tak, teď se nám to chvíli bude generovat a budovat terén. A jo, mám to v češtině, protože neumím rovna úplně moc anglicky, takže rád bych tomu hrozně rozuměla, takže to mám v češtině. Sice ty překlady nejsou zrovna hezky, superové, ale aspoň nějak tomu rozumím. Takže se do mě nezlobte, že mám češtinu. Můžete mi napsat do komentů, že si mám dát i angličtinu. Můžu to zvážit, když bude kolem těch pěti komentů, že se mám dát angličtinu, tak to tam určitě si tu angličtinu dám, ale jinak vypadá, že ne. A já nevím, kde jsem se spawnul. Počkám si, když nám to vygeneruje. Jo, a pak jsem chtěl říct, že mám teda ten mod Optifine, tak jsem pracuji poprvé, tak bych úplně hrozně rád, kdybyste mi... Jen kravičky? Co to je? Kdybyste mi... tak tady to vlastně kolik tam bude. Kdybyste mi někdo natočil video, byl bych za to hrozně moc rád, kdybyste mi natočil video, jak pracovat s Optifine, protože s tím vážně neumím. Nevím, jak se co dělá, vážně nevím vůbec nic. Nevím, čím se to přibližuje, jestli Cčkem, Včkem, Xkem, mezerníkem, Xkem, Ypsilonem. Vážně nevím. Takže bych potřeboval hrozně pomoct. Takže byl bych hrozně nadšený, kdybyste mi nějaký tadyto video udělali. Dal bych vám tam like a určitě bych byl na vás, byl bych vám vděčný, ano, takhle jsem to chtěl říct. Prostě bych vám byl vděčný. Tak, teď se tady na něco podíváme, protože tady to jsou nějaký ty kakaovníky, ze kterých padají nějaký ty dobrý věci, a já nevím, jak se to vyrábí. Takhle, ze kterých padají guma, nebo něco takového, zalak. Z čeho se může vyrobit guma. Takže si jako uděláme krafťák. Styky. Bez toho se to vyrábí. Takhle. Tak jsem si hodil krafťák. Takhle. Nevím teď, jak se to vyrábí, jestli nějak takhle. Nebo takhle. Nebo takhle. A já to nepřijdu. Takže si budeme muset podívat do tohohle. Ano, a jak se to jmenuje? Nevím, jak se to jmenuje. Tak to najdeme. Tak. Nic. A tady už to možná bude. Co to je? A zvažím, takhle to všechno. Ty karty. Ne. Co to je? Silicon. No ježiši, tady je těch věcí. Screwdriver, ne. Kde to je? Blacksmith. Volnete. Kde to sakra je? Ne, to se nechce. Tady to z toho ano padá. A kde to je? Tohle? Že by? Ne, to nebude ono. To nebude ono určitě. Tak kde to může být? No tak se s tím nebudeme zabývat a necháme to prostě být. Nějak se to někdy zjistím. Nebo to někdy udělám.
Takže si to vykutáme, protože by z toho mělo bez tak padnout. No vidíte, už mi to padlo. Chytrý, si to jenom rozbít a už mi to z toho padne. Chytrý, vážně chytrý. Se může jenom rozbít. Tak, takhle, spadlo mi z toho jedno. Já vám nerušám, sakra. Teď si to rozbijeme zpátky. Tak. A jdeme to dál. Tak už nám to spadlo znovu. Kut. Kutáme. Já to neruším zase, já to spandu. A zase kutáme dolů. Kut a kut. Vykutáme se ještě tady ty stromky. Ups. Tady ty stromky. A proč jsem se musel zrovna zrodit v bažině? No, možná, že si baraček udělám někde daleko. Někde u toho pralesa a u vody bych to hrozně rád. Hrozně rád bych si to udělal u vodičky. Někde u moře a to si postavit nádherný baráček ze dřeva. A mohl bych to vlastně udělat i v tom. I ve skále, ale to se mi nějak zrovna nechce. Tak tohle určitě si vezmeme. Nějaký houbičky, máme na polívku. Tak. Si vezmeme sazeničky, to je sahník. Se nám budou hodit, hlavně tady z toho stromu. Ne, tady z toho stromu, ne. Z jakého stromu? Tady z toho stromu. No, nebudeme to ničit, prostě si počítáme, až tady něco spadne. Tak, takhle. Vyjďme se, ano, takhle. Ne, to jsem nechtěl, no, ale hodíme si to bez tak sem. Takhle. Si to hodíme všechno nahoru. To si postakujeme. A teď si rozbijeme krafťák. Budeme se někde podívat potom. Domečku, sebereme si tady dvě sazeničky, už máme dvě, tak prostě. Tady si někde podíváme, určitě si nakopám nějaký písek. A vlastně nebudeme muset, protože to budeme mít poblíž. Určitě, jo, to je pouště. A určitě nějaký kaktus si vezmeme. Lagy, pardon. Hrozně se omlouvám za lagy. Hrozně se omlouvám, hrozně. To jsou lagy, vážně, hrozně. Já nesnáším lagy, nechci lagy. Já chci, aby lagy šly pryč. Já doufám, že už se mi to dá sekat nebude. Ale doufám, že najdu něco jiného než tady tu bažinu. Samá poušť. Samá poušť. Bambusy. To jsou lagy. S tím budu muset něco udělat. S tím vážně budu muset něco udělat. Tak se podíváme, co si tady v tom můžeme nastavit. Ne, to nechci krátký. Takhle. 32 metrů už ne. To se dáme na short. Ano, takhle. Maximální FPS. Rovnováha. Výkon v syn, co to je? Tak to zkusíme. To je hezký. To je najednou takový rychlý. A bez lagů skoro. Skoro bez lagů. Skoro bez lagů. No, tak to jsem asi trochu přeznal. Tak tohle je lag. Tohle je lag. A velký lag. Tak si mi to trochu kouší. Takže asi si dám zpátky maximální výkon. Ano, takhle. PS. Ano. Tak, ale je to mnohem lepší. No, tak to jsem si zase trochu přenal. Jo. Teď si vykutal. Máme cihličky. Tak to stačí k těm. Tak a můžu jít zpátky. To zatím stačí. Z toho si těch pár cihliček uděláme. A já si chci udělat. Wow.
Uhlí. To pak někdo sežnou. Tak, najdeme si místo. A asi tady to přeskočím, asi teď to střihnu, aby až najdu nějaké hezké místo. Tak, ahoj. Tak, jsem zpět. Našel jsem nějaké hezké místečko, kde bychom se mohli zabydlet. Tady se to tady hezky odkutáme nějak. Uvidíme se krafťák, najdeme si. Já chci ty houby. Dal jsem si písmu, aby mě tady nerušily příšerky. Sakra. Písmu, aby mě nerušily, jsem si dal, protože mě to hrozně vadilo. Když by mě rušily, když budu stavět. No a to trvá pomalu. To je hrozné. Sakra. No, takhle. Co tady dopadá? Mě se sem kraftáka udělám si lopatu a trochu si to tu uklidíme. Takže znovu to střihnu. Tak, jsem zpět. Jak vidíte, jsem se ještě přemístil a tam naše místečko bylo tam, tak já jsem se rozhodl, že bych radši bydlel někde tady. No, tak jsem se to tady přemístil. Tak se to tady teda ještě trochu přemístil, tak se to tady teda ještě to. Takhle uděláme. Aby jsme tady mohli bydlet. No, se tady ještě kousek ukutáme. Tak, a teď bychom to měli. Teď si hodíme písek takhle. Takhle. Jsem si hodil na línu. To mám hezký. Takhle. Tak. No to si tady nechám. Vezmu si tady línu. A já bych tady to video teda ukončil. A rozloučil bych se s vámi tady s tím výhledem. Pár těch jsme si neudělali. Ten udělám off-screen, kdyby to někdo chtěl, budu to natáčet, dám to pak taky jako video. A jinak. Co to je? Jinak. To se teď ještě menšíme. Levý, pardon, se vám za ně hrozně moc. Jestli vás štvou, tak se na mě nedívejte, protože mě ty levy taky štvou. Ale musíme se s tím prostě srovnat. Tak se s vámi rozloučím, pardon.